Petter is just is exceptionally creative. He's enthusiastic and he's passionate about molecules, and those are really his key traits. Je skvělý vědec, skvělý a nadšený přednášející. Já bych možná užil i slova showman. Chemii jsem se dostal asi jako každý prostřednictvím černého střelného prachu a házení sodíku do vody. Takže je možná trošku paradoxní, že nakonec se ze mne stal teoretický chemik. He's developed new ways to improve the accuracy of computational predictions and new ways to think about molecules and aqueous solution. Já se ve své práci zabývám interakcí molekulami a materiály se světlem, ať už viditelným, ultrafialovým nebo rentgenovým. A zajímá nás přenos energie mezi molekulami, to, jak můžeme prostřednictvím světla, prostřednictvím toho, že řídíme světlo, řídit také materiální svět kolem nás. A něco jsme našli. Mezi nejzásadnější vědecké počiny Petra Slavíčka patří objev nové formy přenosu energie mezi molekulami, který by mohl vyústit v zavedení nového typu spektroskopie v kondenzované fázi. He's been especially active in showing how one can use theoretical methods to describe photoionization spectroscopy, which is a technique where high energy light is used to eject electrons from a molecule. So in that experiment, the energy of the ejected electrons gives you information about the arrangement of the atoms in the molecules, but it's very difficult to deduce that arrangement without the aid of the kinds of detailed calculations that Petter has shown how to accomplish. Na chemii a obecně světě v oblasti nanometrů mě fascinuje jeho nekonečnost. My si z těch 120 prvků jsme schopni poskládat jakýkoliv svět, který je nekonečně velký, máme nekonečné možnosti. Znám velmi málo lidí ve vědeckém světě, který tak nádherně, skvěle a hlavně nadšeně přednáší. My tady nejsme jenom proto, abychom něco nového prozkoumali, ale také o to, abychom jakousi širší oblast udrželi v této společnosti, abychom to předali dále. I'm really looking forward to seeing the new and creative approaches to calculations that he develops in the future.